Já vás vítám v Tarotskopu na rok 2021. Tady je Rajneesh Pranapati a vítám vás na svém YouTube kanále Všechny barvy života Rajneeshe Pranapati. Jsem kartář, mistr reiki učitel i dalších jiných energetických systémů. A tady jsem proto, abych se s váma podíval na to, co vás čeká v tom nadcházejícím roce, nebo pokud se díváte až v roce 2021, tedy v tomto roce. A budu používat karty podle své intuice, nevím, které to budou, ale chodilo mi připravit si už teď v počátku vícero balíčků. Jako první mi chodí si tady míchat Anděle Hvězdného Avalonu. A zatímco tak budu dělat, tak bych chtěl jenom upozornit, že Tarotskop je siderický, tedy je to 13 výkladů pro 13 znamení, Hadonoš je tady navíc, takže za chvilinku uvidíte takový seznam, ve kterém zjistíte, jaké znamení jste, není to jako v tom klasickém. No a uvidíme, co karty budou chtít odhalit. Chce se mi vykládat se zenerovými kartami, a tak možná tady v počátku vytáhnu pro všechny své odběratele a ty, kteří právě na tento kanál přišli, vícero karet, které nám nadhodí jakoby téma toho nadcházejícího roku, a pak už se podívám pro každé znamení, co ho čeká, co ho nemine. Pokud byste chtěli, tak na mém webu www.rajneeshpranapati.net si můžete objednat videovýklad, nebo si můžete objednat na osobní konzultaci, nebo můžete využít mé online poradny. Pokud máte rádi dálkové procesy, dálkovou péči, dálková zasvěcení, tak tam naleznete také široký výběr z těchto věcí. No. Takže by už radní začal vykládat. No, zůstala mi v ruce karta Cexeviel. Cexeviel. Já vám ho tady asi takhle dám, ať se na něj můžete dívat. Karta říká, buď svou vibrací, buď k sobě hodný, rozhodni se dnes, nauč se mlčet. Vše je důležité. Lásky plný přístup ke všem, duše se probouzí, si pod ochranou 59 andělů Hvězdného Avalonu Aubezayade i 72 andělů Shemhan Fourage. No a abych pravdu řekl, tak Cexeviel je vlastně anděl Hvězdného Avalonu, který zprostředkovává nejvyšší ochranu. Takže se zdá, že všichni tu ochranu budeme potřebovat. A chodí mi, když tady držím tu kartu v ruce, že si o ní taky budeme muset žádat. A zřejmě ten rok 2021 bude vybízet mnoha situacemi k tomu, že se nahoru a k tomu pomyslnému neviditelnému budeme obracet víc a víc. A ještě mi pod tu kartu chodí, že ta ochrana se nám lezíde nebude jako líbit, že nás vlastně bude držet v určitých situacích, ve kterých, než pochopíme, že je to ochrana, tak nás to bude trošičku jako nervovat. Tak to ještě tenhle ten aspekt. Protože je Cexeviel takovým vyjednávačem, tak je vlastně napojený i na anděle Shemhan Fourage. A vzpomeňte si na Shem, který se vkládal do hlavy golema. Takže řekněme, budeme probouzet nějakou sílu. Teď mi chodí vzít zlatý kartopád, vytáhnu jednu kartičku a propust to, co k sobě vážeš. Vyměníme. Propust to, co k sobě vážeš. Zdá se, že budeme v tom roce 2021 všichni propouštět víc, než si myslíme. Chodíme, že tam je nějaké lpění na určité cestě,
na určitém řešení, lpění i na určitých lidech a zřejmě to budeme nuceni propustit. A opět se vrátím k Csikszentmihalyovi. Je to vlastně určitý druh ochrany. Takže se nemusí všem třeba podařit zachránit nějaký vztah. A naopak ho budou muset pustit, aby se ulevilo duši obou. Chodíme vytáhnout padlého anděla. Tak jdeme na to. Kam nás to posune? Padlý anděl Máťa. Padlý anděl Máťa. Ten je hodně o tom navrácení se do přítomného okamžiku, o radosti z života tady a teď. A je to o tom nebrat ten život tak úplně vážně. Naopak využít jakýchsi šancí, přechodných šancí k tomu, abych se uvolnil, abych se zrelaxoval. Je to takové jako užívání si toho života takový, jaký je, bez toho, aniž bych se snažil vymítit ze svého života všechno, aby byl vydezinfikovaný, tak tady je to jako trošku naopak. Dovolím si neumýt nádobí, dovolím si zapálit cigáro, dovolím si dát panáka a dovolím si oslavit s přáteli třeba nějakou úplně běžnou věc, kterou bych normálně přešel, jakože není důležitá. Je to takové jako radování se s přáteli, pobývání s přáteli a radování se z těch vzácných okamžiků. Ze hvězdných poselství. Kam vedou tvé kroky? Kam vedou tvé kroky? To je otázka. Zvlášť, když tady máme tu ochranu toho Csikszentmihalya, tak se zdá, že si máme ujasnit, kam ty naše kroky vedou. Ale když se vás ptá to hvězdné poselství, tak u toho Máti hrozí jedna věc, že se jako zasekne. A on hledá inspiraci v lidech okolo, takže je možné, že vaše kroky povedou třeba i za lidmi, kteří vás inspirují, ne ve smyslu, že byste následovali jejich cestu, ale z jejich cesty si vezmete něco, co aplikujete do svého života a vy tím ten život trošičku víc nakopnete. A co se týká karet jak nahoře, tak dole, tak nám tady vychází karta soucitu. To je velmi pěkná karta. Ten soucit se bude v nás probouzet. No, a princip nahoře je zevnitř ven, princip dole je zvenčí dovnitř, syntéza je vjem a výsledek je soucit. A ten princip nahoře, to je něco, co se po nás bude chtít. Jít zevnitř ven, dát ven to, co nosím uvnitř sebe. Můžu schovávat svoje světlo, můžu schovávat svůj soucit, můžu schovávat svou laskavost, můžu schovávat, jakože si to živím jenom sám pro sebe a teď to budu potřebovat jako dát do praxe. Jo, zevnitř, ven. Takže doteďka jsem mluvilo o soucitu, teď budu soucítit. A ty situace mě k tomu povedou. Stejně tak Csikszentmihalyi říká, že je potřeba láskyplný přístup ke všem. Protože duše se probouzí a očividně se bude probouzet nejenom duše druhých, ale ta vaše bude o sobě dávat hodně vědět. Jo. No a na závěr mi ještě v té první části chodí vytáhnout kartu Grožňanského mystéria, aby jsme se podívali, co tam je za vliv z hlediska karmy. Máme tady prázdné dveře. A možná, že se nemusím ani dávat prázdné dveře, které vlastně říkají, že nebude mít tak úplně cenu zkoumat tu minulost a chyby,
které jsme v minulosti udělali, ať už toho současného života, anebo toho minulého. A prázdné dveře vlastně i zapovídají. A tam mi chodí zase ta spojitost s tím Cexevielem, protože když se dáme takhle vedle sebe, jsou to takové vlastně portály. A ne vždy je cílem se dostat skrz ten portál na druhou stranu. Já můžu zůstat stát před ním v pokoře a v úctě a počkat si, co skrz něj vlastně přijde. Tak. No a teď se už můžeme podívat na jednotlivá znamení. Takže užijte si to. Milí lvi, tady zrozenci od 7. srpna do 15. září podle siderické astrologie. Vítejte. Pojďme se podívat, co vás čeká v roce 2021. Něco se tu dá do pořádku. Když to tak nejdřív vůbec nevypadá, ten počátek toho roku je dost zmatečný. A je tam nějaký rozkol, ale ten rozkol má za cíl jenom přeuspořádat nějaké vztahy. A zhruba už od července příštího roku, tedy roku 2021, se ty věci dávají jako do pořádku. Přijde mi ze své podstaty, ne z toho, že byste vy proto něco mohli udělat. Takže u vás to bude hodně o trpělivosti a o tom být jako v, nechci říct v podřízeném postavení, to ne, ale lepší slova mě nenapadají. Je to jako, když se podřídíte nějakým vyšším jako záměrům, a když přijmete nějaké věci takové, jaké jsou, tak tím umožníte volný průchod. A oni se ty věci prostě dají sami do pořádku. A říkám, ten červenec. A najednou to všechno jako funguje a vyšlapuje a vy si říkáte, proč já jsem vlastně tolik zmatkoval, proč já jsem tolik chtěl ty věci jako kontrolovat, ovládat. Nemůžu říct, že celý to jaro, nebo ještě ta zima, jaro, počátek léta, že to je celý jako špatný. Jo? Ten začátek roku do února, řekněme, vypadá jako v pohodě. Ono to vypadá jako v pohodě i třeba jako únor březen. Ono to vlastně jako furt vypadá v pohodě, ale není. Něco vás tam jako nervuje, dráždí, vyvádí jako z konceptu, přestože ty věci se už rovnají sami jako do pohody. Ale vy to jste schopni nějak zpracovat až v tom létě.
Je to jako kdybyste vrtačkou se snažili vrtat do zdravého zubu. Ještě hloubš, abyste se podívali, jako ještě, co je tam zkaženého, ale vlastně nenajdete nic. Ale to přesvědčení, že je tam něco zkaženého, je dost silný a to tam furt dělá jako neplechu a otravuje to vlastně lidi kolem vás. A tím vzniká nějaká disharmonie, která je skrytá, takže na povrch se jeví všechno v pořádku, ale pod povrchem to vře. Když přestanete tlačit a prosazovat svou vůli, tak se zase ty věci sklidní. Ale je tam jakási vaše nenechavost. Nějaký vnitřní jako záškodník, který to dělá. A on tam později jako je taky. Vy se ho jako nezbavíte, ale vlastně ustoupí do pozadí. Je to tam o přiznání si toho, že jsou věci, ke kterým nemá cenu se vracet, jsou věci, které nemá snahu, jako nemá cenu oživovat, jsou věci, které ve vás vždycky prostě budou vyvolávat nevoli, ale nutně to neznamená, že s tím musím něco dělat. A je tu pak koncem roku i něco nepříjemného ve smyslu toho emocionálního, protože se zdá, že tam se vám jako derou slzy z očí, jo, že najednou vám tam přijde něco strašně líto. Ale není to něco konkrétního. A není to sebelítost, ani mi tam nechodí. Je tam nějaké jako očistné litování. Kdybych býval byl, ono to trošku zní jako sebelítost, ale ono, já tam cítím jako čisto. Jo, že tam jsou čistý slzy a pozor, jsou to vaše slzy, ne slzy někoho jiného. Chtělo by se mi říct oplakávat životní ztráty, ale to taky není úplně přesný. Ty ztráty jsou tam ztráty, no. A ztráty, které vás vedou k nějaké osamělosti. Ty ztráty vznikají tím vaším konáním a jednáním. Jo, snaha věci pročistit. Jo, to je ta pomyslná vrtačka. Jo. A snaha zvítězit. Vždyť já mám přece pravdu. Mám jako všechny nástroje, zkušenosti. A ten druhý prostě je nemocný, tomu já musím jako pomoct, prozřít třeba. Ale vlastně tady se ukazuje, že slunce svítí tomu, kdo má nějaké závazky a jde si svou vlastní cestou. A někdo si tu asi zřejmě tou svou vlastní cestou půjde, což budete cítit jako zradu. A možná budete o ní spraveni jenom písemně, což právě v vás vyvolá jakousi nevoli. Trošku se to dotkne jako vašeho okolí, vašeho postavení, na kterém jste si jako zakládali. A je tu něco zkrátka od čeho budete odseknuti a to budete vnímat jako tu ztrátu, protože ta ztráta vás povede jako k osamělosti, ve které už potom jako půjdete dál sami. Jo, že je to nějaká cesta, ve které vy už půjdete dál sami a budete snít o nějakém vztahu, který tu už není. Protože ten druhý zvolil svoji cestu. A to ještě nemusí znamenat nutně partnerskou cestu, jo? Jako to může být, že dcera si půjde svou cestou se svými dětmi. Nebo váš šéf se rozhodne jít jinou cestou a vy budete propuštěni. Nebo
zredukujete svoje plány, protože se nevyvíjí tak finančně, třeba jak se čekali, a budete mu nuceni propustit nějaké lidi a půjdou si svou cestou. Jo, je to modifikace. Jo, dá se to napasovat na cokoliv de facto, ale tu ztrátu cítíte vy, cítíte v tom osamocení, cítíte v tom ztrátu svého postavení a ztrátu své moci a je tam lítost po něčem, jo? A protože jste si na tom zakládali, protože vám to dávalo nějaký punc a teď to tam najednou není. Takže to vítězství původní jako je hořkne nějak na jazyku. A když se ptám, co, jako do jakého procesu se dostanete, tak tady máte kartu Zapít smrt. Zapít smrt je jako potřeba dostat se mezi lidi a klidně s nima jenom bejt a mlčet a nic neříkat a jenom si prostě vypít to pivo a vnímat ty druhý jako součást nějaký svý pavučiny sociální, která mi dává určitou oporu, ale ještě to neznamená, že s nima musím kamarádit, mluvit. A ta karta Zapít smrt mi jako říká, že to bude hodně těžký pro ty, kteří žijí poměrně osamělý život, protože těžko se vytvoří rychle takhle tu síťku. A nevím, proč mi tam i chodí hodně barmani, jo, že to budou mít těžký v tom příštím roce. Nevím, jestli se to týká koronaviru, Bůh ví, ale v každém případě zapít smrt může být i jako zapít svůj neúspěch, ztrátu jakoukoliv. A je to tady myšlený jako jednorázově. Není to jako myšlený, že se člověk bude opíjet od nevidím do nevidím. Já v té kartě vidím jako archanděla, nějakého archanděla. Možná, že nějakého archanděla, který jako mi oznamuje, co si. A teď se jenom vrátím k tomu, co jsem říkal, že tam je podřízení se té vyšší moci. Ten archanděl, možná, že to není archanděl, možná to je anděl smrti. Kdo já ví? Co já vím? V každém případě úplně cítím, jak volá někoho k sobě. Povolávání si jako k sobě těch, kteří už na zemi nemají co dělat. Zapít smrt. Možná, že vám někdo odejde, zemře a vy se budete taky cítit jako osamocení. To může být taky jako varianta. No, není to moc optimistický, na druhou stranu není to tak úplně nejhorší. No, byly tu i horší věci. Takže, nežehrejte, nežehrejte. Vy to zvládnete, však jste silný. Tak jo.